To mě by třeba zajímalo, jak by měl být film dlouhý, aby třeba se tam lidi nenudili, ale zároveň, aby třeba nám něco řekl ten příběh. Jako. No, ta dílka je různá, protože můžeš něco natočit na 3 minuty a bude to nudný. No a když to má správně ten obsah a je to zajímavě udělaný, tak ne, to u toho může trvat třeba hodinu a nikdo se nudit nebude. To se opravdu nedá. To záleží na tom, na tom příběhu, nebo na tom, co vyprávíš a jak to vyprávíš. A to je opravdu různý. Nebo často, ale ptáš se dobře, protože se často řeší třeba v televizi, je nějaký scénář nebo námět jenom. No a pak se diskutuje, jak vlastně by měl být dlouhý, protože třeba jsou takový cykly, které se jmenují gen, a ty mají vlastně necelých 15 minut. A někdy to skončí, to povídání, to je portrét, takový dokument o různých lidech zajímavých. A u někoho to skončí a lidi si řeknou, ježiš, proč to ještě nepokračovalo díl, když to mohlo trvat třeba 30 minut. No a pak jsou případy, že to trvá těch 4 hodiny a nuda je to už po 7 minutách.